maminky, milé ženy. Vítejte v podcastu Mateřství jako ráj na zemi. Podcast pro mámy, které se chtějí dívat na svět radostnýma očima. Milé posluchačky, milí posluchači, milé ženy, milé maminky, milí tatínci, milí muži, vítám vás u poslechu dalšího podcastu Mateřství jako ráj na zemi a tentokrát pro někoho s možná očekávaným tématem o Filipínách, o mé velké cestě na Filipíny, cesta splněného snu a zároveň velkého výstupu z komfortní zóny. Jak to všechno začalo a jak to pokračovalo. Docela dlouho jsem si přála jet na Bali. Mnoho žen kolem mě v online prostoru tam jezdí a moc hezky o tom sdílí a jak se tam jejich podnikání, jejich život úplně změní a posune a transformuje a moc to doporučují a jezdí jich tam víc a víc. A já jsem si taky přála jet na Bali a zažít, co zažívají oni. A napsala jsem si to na svůj list přání a zároveň jsem tomu dost nechávala otevřené dveře a před několika lety přišla taková jako intenzivnější myšlenka, že by byla možnost, možná někdy, jet na Filipíny. Tak jsem si to také napsala na svůj list přání a několik let jsem to tam měla. Ale pořád to nebylo úplně aktuální a vlastně dost nemožný to bylo a nesplnitelný, protože jsem přece měla malé děti, kde Filipíny nejsou země, kam je vhodný, aby malí děti jezdili, protože tam je velký vedro a velká vlhkost a není tak vyspělá jako naše Česká republika v ohledu zdravotnictví. Zároveň nemůžu odjet sama, protože kojím. Tak je to docela nákladná cesta, ale já jsem dovolila a nebránila jsem. Hlavně jsem asi nebránila. A tak se stalo, že jsem byla pozvána, nebo mi bylo znovu nabídnuto, že bych mohla odjet na Filipíny, že přece ty moje nejmladší děti už nejsou zas tak malí a já bych mohla jet. To prošlo hlavou, prošlo to asi i tělem a nakonec jsem se rozhodla, že ano a vzala jsem s sebou vendulku. Byla to cesta snů a zároveň velkého výstupu z komfortní zóny. Učení se, objevování neznámého, transformace, rozhýbání některých věcí, odevzdání nepotřebného, úplného bytí tady a teď v přítomnosti. Ještě když jsem odjížděla, tak nějaká část ve mně tomu pořád nedokázala věřit. Nějaká jiná část ve mně zase si tam jela pro spoustu věcí. Že témata, kterými se tady zabývám, který mě tíží, který mě zaměstnávají, se rozhýbou, možná některý rozpustí, že tam odevzdám nebo posunu, odložím věci, které mi neslouží a nepotřebuji ke svému životu a naopak uvidím mnohem jasněji, co mi dává smysl a kudy jít a kam dávat svou energii. Z mého pohledu to začalo rovnou úplně z ostra. První noc na Cebu, kdy jsme přiletěli na ostrov na Filipínách, ubytovali se. Hned právě tuto první noc jsem moc nespala. Napsala jsem si tady, že dokonce 6 hodin v noci jsem nespala a odžívala znovu to, co se stalo ten den předtím na té cestě a brzy po příjezdu. Úplně jsem cítila, co si nevybavuju, že bych někdy v životě cítila, jak ten mozek pracuje, srovnává si, co se v něm děje, srovnává si, co zažil a tvoří se úplně nové neuronové spoje a ten mozek se ptá, který spoje zanechat a který posílit a který přestat posilovat. Což mě přišlo úplně fascinující. Měla jsem pocit, že se tam boří různá paradigmata. A jo, stalo se toho hodně a na tu nervovou soustavu toho bylo fakt hodně. Přestupy na letištích, různý kontroly, prohlídky, vyzvednutí zavazadel, doprava z letiště, k tomu
ta moje malá holčička, úplně cizí země, cizí zvyklosti, na druhé straně zeměkoule, cizí jazyk, velký nevyspání. Úplně jsem to viděla, jak v tom byl jednou jeden život, jak tam běhají a nosí ty zprávy, ti panáčci a ten muž ve vousech až na zem tam řeší různé situace. Když jsem připravovala tento podcast, tak jsem hodně přemýšlela, jak to koncipovat, jak o tom mluvit, aby to bylo poutavý. A řekla jsem si, že budu hodně upřímná. O Filipínách, o tom, jak to tam vypadá, existuje pravděpodobně spoustu cestopisů, YouTube videí a různých podcastů. A to, co já můžu přinést, je přesně to, co se odehrávalo ve mně a co tam bylo důležitý pro mě. Nejen tak obecně, jak jsem poznala zemi Filipíny. Neměla jsem nějak vědomě daná témata dopředu, který bych chtěla tam řešit, ale jedno z témat, který přišlo úplně hned na začátku a tak bylo téma financí, což je téma, který řeším tady v Čechách. Jsem už 6 let na mateřské a otázka peněz se mi vrací skoro každý den a je potřeba nad nima přemýšlet, hledat různé cesty a srovnávat si vztah s nimi a k ním. Možná důležitý je, že nás tam bylo 10 dospělých z Čech a zároveň jsme tam měli jednoho Čecha, který tam žije, který nám v různých směrech a s pobytem tam hodně pomáhal a doprovázel nás. Domluvili jsme se, že peníze pošleme právě tomu muži, co na Filipínách bydlí a on nám je vybere, protože to tak je pro nás nejpohodlnější a pravděpodobně i finančně nejvýhodnější. A takže jsme hned na začátku dostali balík asi 135 000 té jejich měny. 135 000 bankovek a to byla pro mě velká zkušenost, to jsem v životě neviděla. Byla to taková obrovská hojnost peněz. Mohla jsem si tam prožít, že peníze jsou a je jich hodně a může jich být hodně i blízko mě. Zároveň další situace s financema se nám tam stalo, jak jsme různě hospodařili s těmi i společnými penězi, tak se nám stalo, že jsme zjistili, že nám chybí 10 000 těch jejich peněz. Bylo úplně fascinující pro mě jako růstový sledovat nebo být součástí toho, jak se to řeší a jak to jednotliví lidi, na jaký na to mají náhled a jak to řeší. Ano, bylo to dost náročný, asi i hodně emočně náročný, právě z toho pohledu řešení nějaké finanční situace si myslím, že mě to zase ohromně posunulo. A jinak obecně na Filipínách je pro nás dost levně, takže si tam člověk připadá finančně dobře, protože si může toho hodně dovolit a my jsme se pohybovali taxikama nebo takovejma tuktukama, takový vysoký standard na naše poměry. Zároveň tam také funguje nějaké smlouvání a taky vztah k cizincům a schopnost říct si o mnoho peněz, když se jedná o člověka, který to tam nezná, tak to jsme taky zažili a taky to bylo pro mě hodně učící. Já jsem do té doby nezažila nějaký významný smlouvání a tady to pro mě bylo dost významně docela častý a zase mi to otevřelo nový obzory. Další téma, které pro mě bylo významné na Filipínách, byly vztahy. Bylo nás tam 10 dospělých a 1 dítě. Neznali jsme se úplně dobře se všemi. S některými jsme se viděli poprvé na letišti. To společenství lidí vzešlo z Českobratrské církve evangelické, které já jsem součástí. Ale bylo nás tam 6 nebo 7 a 4 nebyly z církevního prostředí. Takže když jsem odjížděla, tak jsem tam měla takový otazník nevědomý, jak to asi bude probíhat. A měla jsem velkou radost a byla jsem velmi potěšena, jak kultivovaně a s úctou může probíhat diskuze na různá témata v respektujícím prostředí. Téma vztahu bylo taky velkým
náhledem pro mě do života, jak lidi řeší různý vztahy a vztahují se k různým situacím. Jak kdo prožívá krizové situace nebo třeba krizové dny, říká se, že 3. den je krizový. A jak to dokáže komunikovat k ostatním, sám k sobě. A měla jsem velkou radost, že to bylo opravdu jako s respektem a s úctou k druhým lidem. Dalším tématem byl cizí jazyk a komunikace s Filipínci, s domorodci. Tady se potvrdilo, co se říká, když si hozen do vody, tak plav. A já jsem byla tady hozena do jazykového cizího prostředí a musela jsem mluvit. Díky čemu jsem se jazykově pravděpodobně posunula a mám z toho radost. Zároveň, když komunikovali ostatní členové třeba naší skupiny, tak pro mě významným bodem bylo, že jedna žena dokázala říct i několikrát po sobě, že tomu opravdu nerozumí. Že opravdu nerozumí té situaci, která se teď tady děje. A že neví, co se po ní chce. A to mě významně inspirovalo. Já jsem jako byla schopná říct, můžete to prosím ještě zopakovat, já jsem nerozuměla. Pak třeba říct ještě jednou, které části, ale když jsem nerozuměla znovu a znovu, tak už jsem pak mlčela. A tady jsem viděla, že si můžu dovolit říct, já se omlouvám, ale já tomu nerozumím. Já nerozumím tomu cizímu jazyku, co mi v něm říkáte, ale třeba nerozumím ani té situaci, která tady vznikla. A nevím, co se po mně teď chce. To mě moc inspirovalo a několikrát jsem to tam i použila a mám z toho radost, že i to je v pořádku. A je v pořádku to říct. A to je další věc, co si do života odnáším. S velkou intenzitou. Další věc, co jsem si tam zažila na vlastní kůži, je, že čas plyne různě. Filipínci žijou na 1 den, maximálně na 3 dny dopředu. Myslím si, že jejich heslem je život je potřeba žít, zpomal a žij. Na druhou stranu třeba objednané taxíky přijížděly na čas. Trajekt taky jel na čas, čehož jsme se trošku obávali, hlavně při cestě zpátky, ale nebylo to potřeba. Tu esenci toho, že čas plyne různě, jsem se snažila přenést si i do svého života tady v Čechách. Týden jsem se o to intenzivně snažila nemít ten program v hlavě připravený po půl hodinách, po hodinách, po 5 minutách, po minutách, ale nechat ho být volně. Mít tam prostor a prostoje. A došla jsem k tomu, že v našich podmínkách to není možný. Člověk by musel být extrémně odolný tomu světu, co se děje kolem něj. Týden jsem se o to snažila, týden jsem odsouvala různé věci, že to ještě není to potřeba. Na konci týdne se to na mě sesypalo a já jsem došla k tomu, že to prostě nejde. Nebo aspoň rozhodně ne v takové míře, v jaké jsem to žila na těch Filipínách. Kde jsem ale nežila jako ti Filipínci, žila jsem tam jako Češka. A i tak jsem dokázala zpomalit. Myslím si, že jsem se dokázala i mnohem líp naladit na to, co potřebuju, na svoje potřeby, na svoje tělo. A to jsem si chtěla přenést. A pořád se o to snažím. Ale zároveň chápu, že to není ani tam to nebyla standardní situace, tam to byla prostě dovolená. Vnějších vlivů a povinností tam bylo minimum. Byla jsem tam jenom s částí rodiny, takže jsem měla na starosti hlavně sebe, což už se mi teď v tom mateřství málo kdy stane. Nicméně občas si na to vzpomenu a snažím se to do svého života vědomě vložit. Občas mi pomůže taková otázka, jak by to udělali ti Filipínci? Co by na to třeba řekli? Užij si to dnes, nevíš, co bude zítra. Nestíháš to? To nevadí, nic se neděje. To je takový náhled, filipínský náhled na téma času. Velkým tématem pro mě na Filipínách byly psy.
všudy přítomní, všude pobíhající psy. Pro mě, která je velmi obezřetná a má, řekla bych, že i velký strach z cizích psů, tak to bylo rozhodně téma, který jsem tam hodně prožívala. Možná bych si dovolila i říct, že jsem ho tam léčila. Protože ano, psy jsme potkávali všude, třeba na pláži. Což vlastně znamenalo, že nemůžu sama vyjít z domu, protože přímo před domem bylo taky několik psů, kteří tam tak jako asi žili, ale i na pláži byli další psy. Ale v průběhu toho našeho pobytu jsem se dokázala na ně navnímat. Měla jsem s nimi dobré zkušenosti, že vlastně, když si jich nevšímám, tak projdou kolem, i když to vypadá, že běží ke mně, tak ke mně nikdy nedoběhnou a obejdou mě. A tak jsem dostala trochu důvěru tady k těm psům a pak už jsem dokázala jít i sama s dcerou, třeba po pláži, kde jsme potkávali různé psy postupně. Bezpečně jsem se určitě cítila ve skupině, kdy jsem třeba nemusela být na kraji té skupiny. A možná, abych nebyla až zas tak pozitivní s těmi psy, tak se nám tam stalo právě, když jsem šla já a Vendulka, že tam na nás 5 psů jako vyjelo a štěkali na nás, stáli u našich nohou a štěkali a to bylo hodně nepříjemný. Ale nebyli jsme tam sami, někdo je nakonec odvolal a my jsme mohli pokračovat dál. Další, co bylo hodně zajímavé, byly lizárni, ještěrky, který žili s námi v tom hotelu nebo v tom našem ubytování. Vylízali hlavně v noci nebo večer, když už byla tma, lezli po stropech, po zdech a neměli jsme je v pokoji, za co jsem byla moc ráda, ale v kuchyni a na chodbě a na schodišti jich tam bylo spousty. Tak tam jako prostě byli. A my jsme je tak brali. Vlastně se nedalo nic jiného dělat. A byla jsem velmi ráda, že když jsme objevili jednu obrovskou ještěrku, která byla jako přímo u nás na našem patře na zdi, že jsme ji objevili až poslední den. Tak to jsem byla velmi ráda a byla jsem velmi ráda, že jsem ji neviděla jako sama, protože jsem se tam pohybovala sama, ale viděli jsme ji právě jako hodně nás všichni. A nikdo nepanikařil, takže jsem nepanikařila ani já. Další věc, co nás trošku překvapila, možná trošku mrzela, bylo téma čistoty nebo odpadků. Co bylo nepříjemné, tak bylo, že moře přinášelo spoustu odpadků a oni tam leželi na pláži. A nebo když člověk šel do vody, tak prostě na kraji, jak se ty vlny tam melou, tak se tam mleli s těma vlnama i různý druhy odpadků. Tak to bylo takový, na co nejsme zvyklí a možná to bylo i trochu nepříjemný. Na druhou stranu, tam každý den na určitých plážích je člověk, který zametá řasy a všechny další odpadky, co se tam vyplaví, na kupičky a pak je všechny sebere a vyhodí na nějaký kompost. Což bylo vlastně hrozně příjemný. A obecně si tam z čistoty okolí, prostředí nedělají velkou hlavu. Ale trošku jsem se na to ptala a tak jo, mají to tak, nevadí jim to, vzájemně to rozhodně vůbec neřešej a měla jsem z toho takový pocit, že je to nějak nelimituje. Prostě trochu jiná kultura a trochu jiný standard. Dostáváme se už k těm velkým zážitkům, takovým, pro který si tam možná lidé jezdí a o kterých už se mluví v těch poutavých videích. A to je podmořský svět. Já jsem do této doby se nikdy nepotápěla, nebyla na korálech. Tady jsem se taky nepotápila. Nebyla jsem se dívat na korály ani na rybičky, nešnorchlovala. A tady ano, šlo to i velmi blízko u břehu a bylo to moc krásný. Trochu jsem se bála, ale postupně jsem se bála míň a míň. A viděla jsem prostě krásný, barevný věci, svět. A měla jsem velkou radost, že ten svět mohla vidět i Vendulka, která se bála, ale pak jsme našli jednu plášť vlastně na druhé straně ostrova, kde ty rybičky plavaly úplně u břehu, takže ona stála a koukala se pod vodou a říkala
tam jsou rybičky. A vždycky, když někdo připlaval, tak mu říkala, podívej, tam jsou rybičky. A poslední den se nám povedlo, což jsem si hodně přála, že i Vendulka viděla malýho Nema. Malýho i velkýho. V Sasance. Tak z toho jsem měla velkou radost. A obecně zážitky z podmořského světa jsou veliký a zároveň jsou nejméně zdokumentovaný, protože jsme neměli žádný dobrý podmořský podvodní foťák nebo kameru. Takže ty jsou jenom v našich vzpomínkách. A od moře se dostáváme k přírodě. Já jsem si od 15 let měla takový tajný přání, na který jsem nadlouho zapomněla a teď, když jsem tam byla, mi vyvstanulo na mysl, že jsem si přála bydlet na pláži a mít možnost jít do lesa, do tropického deštního pralesa. Tady ten tropický prales, les, tu byl a my jsme ho měli možnost navštívit a byl to pro mě velký, moc hezký zážitek. Tekla tam řeka, došli jsme k vodopádu se dalo doplavat, dalo se tam pod ním být. Byl to moc hezký kus přírody, země. Takový, který jsem do té doby neviděla a uvidíme, kdy ho zase uvidím. Odcházela jsem tam odsud s takovým hřejivým pocitem radosti, lásky, krásy světa, dokonalosti a vděčnosti. Vyšpahali jsme tam taky na takový kopec. Jestli si to dobře pamatuju, tak se to jmenovalo Panoramatic Park. Jo, je tam trochu vedro na to chodit po horách a po kopcích, ale zvládli jsme to. Roste tam vysoká tráva, kterou si dávají na střechu. Byl tam krásný rozhled na moře a na rozložení té země. A kus dál pak byly zase takový kopečky. My jsme tomu pro Čechy říkali jeden hříb vedle druhýho, byly teda holí, jenom právě na ní byla tráva a říká se jim Chocolate Hills, protože v době sucha, kdy tráva uschne, jsou celý hnědý a vypadají jako čokoládový pralinky. Tak my jsme je viděli krásně zelený. A co bych ještě chtěla, aby zaznělo, tak jsou rýžová pole, které jsou ve vnitrozemí hodně a jsou moc hezky úhledný a je moc hezký se na to dívat. Pak to jsou velký barevný květy, který tam různě taky rostou a kvetou a dělají tu zem krásnou. A pak je to bílý, jemný písek na pláži, který jsem nikde jinde nezažila. A my tady máme na beach hřišti pro beach volejbal takový bílý písek. A já jsem si vždycky myslela, že je umělý, protože jsem ho nikde neviděla u moře, nikde. Tak tady ten písek byl takhle bílej a takhle jemnej. Další věc, co jsme tam pocítili na vlastní kůži a byla pro nás nová, bylo ovoce, čerstvé, tropické ovoce, které jsme snídali, kupovali si na trhu, jako bylo mango, papája, ananas, meloun, čerství kokosy, který jsme si nechali naseknout, vypili z nich tu šťávu, tu vodu, to mlíko a pak si ho nechali pořádně rozseknout a vyjedli jsme tu dužinu, která je čerstvá, měkká. A říkají, že v tom kokosu jednom může být až 2 litry vody. Je pravda, že si na to člověk musí trochu zvyknout, že to je pro nás středoevropany taková nezvyklá chuť, která nemusí být příjemná všem. Ale já jsem si to fakt oblíbila a rozseknout kokos tam umí skoro každý, takže my jsme si nakoupili kokosy a pak nám je večer vždycky tam pan domácí rozsek nebo usek kousek a za chvilku nám ho rozsek celý. To byl takový ráj. Ještě jeden zážitek bych ráda zmínila. My jsme si ho dopřáli taky až na konci naší cesty a byla to plavba, pobyt v moři s žralokem Verlibím v Lille. Dopředu jsem měla velký strach a bylo to o tom, že jsme měli šnorchlovací masku a vestu. Oni nás zavezli kousek od břehu, kde byl ten žralok Verlibí krmen a tam my jsme vystoupili z té loďky do vody a tam mě zaplavil takový klid, kdy jsem viděla toho žraloka obrovskýho. Vůbec jsem neměla strach a vůbec jsem neměla pocit, že
jsem ohrožená. Bylo to úplně dechberoucí, nepředstavitelný pocit, když jsem se k němu přiblížila a byla jako hodně blízko k němu. Těžko se mi hledají slova. Taková obrovská pokora k tomu majestátnému tvorovi. Přeneseně pokora ke stvoření světa, k životu na světě. Co my jsme? O co tady vlastně jde? Takový zrcadlo. Podívej se na sebe, člověče. Co ty seš? Co ty můžeš? Podívej se na toho žraloka. Co on je? On prostě je. Takový ten pocit života, jsem tady, jsem otevřená, pojď mě pomoct, ukázat, co jsou moje dary a čím můžu dělat tento svět krásnějším, lepším, radostnějším. Dostáváme se k závěrečnému shrnutí mé cesty, naší cesty na Filipíny. Byla to cesta hlavně výstupu z komfortní zóny. Jestli to tak nevypadá, tak obrovský skok byl začátek té cesty, ty první hodiny, dny se děly obrovské věci, který můj systém zpracovával jako hodně za pochodu. Pak se to trochu uklidnilo, ale každý den se děly nové věci, situace, ve kterých jsem nikdy nebyla. Já a můj nervový systém a můj mozek a moje tělo muselo reagovat. Tvořit spoustu nových spojů. A v tom můžeme obrovský růst. Někdo na to může nadávat, někdo se toho může hrozně bát, ale když už tam jsme, tak to prostě je a nedá se tomu zabránit. Tak to prostě působí. Je to 14 dní, co jsme zpátky tady v Čechách a pořád přicházejí nový impulzy, pořád je tam otevřeno. Je ten nebeský trichtýř těch nových podnětů pořád otevřený a chodí zajímavý, nový věci, kterým a já čekám a dovoluji a čekám, co z nich se pro mě stane. Milé ženy, milé maminky, já bych vás chtěla podpořit, i milí muži a tatínci, vystupujte ze své komfortní zóny, získejte nebo dodejte si odvahu dělat nevšední kroky, mít velký sny a dělat nějaký třeba i malý kroky k tomu. Buďte vnímaví, kam vás volá vaše srdce. Buďte vnímaví k tomu, co vás dělá radostnými, co vás rozzáří, kam vás to volá a táhne. A buďte i vědomí k tomu, co přijde potom, ten hlásek. Ale to je přece nesmysl, to se přece nemůže stát mně, to není pro mě, nebo to nedokážu. Já jsem to tam měla. Zintenzivnělo se to těsně před tou cestou, že to přece není možný a jak já to tady přece nezvládnu a moje rodina, která tady zůstává, to nezvládne a jsem přece hrozně, nezodpovědná, že je tady nechám. Pochybnosti máme všichni. A oni nám pomáhají, ale nesmíme se nechat jimi ovládat. Tak tomu vás zvu. Mějte velké sny a dělejte kroky z komfortní zóny. Milé ženy, přeji vám krásný den a ráda bych vás také ještě pozvala na prožitkový den zahrnutá láskou. Máme teďka povalentínské období plné lásky a my často dáváme hodně lásky, chceme být láskyplnou maminkou, ženou, partnerkou, manželkou a někdy se nám té lásky nedostává zpátky, nebo máme třeba ten pocit. Nebo máme třeba pocit, že toho nejsme hodny. Tak tento prožitkový den, obklopená nebo zahrnutá láskou, je právě k tomu, abychom posílili tu lásku, která k nám přichází, dokázali ji cítit, dokázali si ji dovolit, dokázali ji nechat prostoupit celý náš život a svět. Prožitkový den je taky o péči a o odpočinku, o relaxaci, kdy nemusíte nic, můžete jen tak být, jen tak ležet a nechat o sebe pečovat. Můžete taky trochu tvořit. Dveře vám jsou otevřeny. Těším se na vás. Krásný den, milé ženy, milí muži. Milá ženo, zaujala tě nějaká myšlenka nebo myšlenky?
v tomto díle podcastu? Poděl se o ně se svými kamarádkami. Budete mít inspirativní téma k rozhovoru a vzájemně se můžete podpořit v tom, jak se dívat na svět radostnýma očima. Chceš se se mnou ještě více propojit? Zvu tě na své webové stránky www.zuzanastryteska.cz do své facebookové skupiny s názvem Mateřství jako ráj na zemi. A nebo mi napiš.